Čau. Čus. Zdravíme vás z Malina Brda na Slovensku. Připravujeme tady pro vás pořádný podmínky na náš kemp, který je od 11. do 16. 7. Takže rozhodně se máte na co těšit. Mě už teda dost bolej ruce, no. Staňu prej ne. Tak nevím, čím to je. Tak jdem na to. Vedete, otoč se, ať tě na tebe vidět. Tak jsme to tady zakončili, trochu jsme to projezdili a jestli si s náma chcete zajezdit, tak se uvidíme v červenci tady na kopci. Tak jo, tak čus. Nazar.